Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa na kanále Průvodce Českem a dneska začínáme první díl série, kde provádím nějaké influencery. No a začínáme youtuberem, který má přes 500 odběratelů a to je Luigi Pizzeria 2. Takže teď tady máme takový menší rozhovor na začátek, takže ahoj. Ahoj, ahoj. Přibliž prosím tě divákům, co vlastně natáčíš. Že já natáčím Minecraft, převážně jako gameplay videa, teď jsem začal různý třeba 100 dní videa v té hře a občas si něco postavím, pozvu tam pár youtuberů třeba. Dobře, díky. A proč se jmenuješ zrovna Luigi Pizzeria 2? Tak jméno Luigi Pizzeria 2 začalo na Robloxu s mým tátou, který vlastně v 8 letech, když mi bylo 8, tak vymyslel, že bych se mohl jmenovat Luigi. A to bylo zabraný na tom Robloxu, tak k tomu přidal pizzeria, protože miluju pizzu. A 2, protože, nevím, druhý účet to byl, no, takže Luigi Pizzeria 2, vlastně poskládaný takhle a já jsem to pak začal používat úplně všude. Historie mého kanálu. Začal jsem 25.11. 2020 s tím, že jsem ten den k narozeninám dostal počítač kvůli online výuce, protože zrovna tou dobou začínal covid v Číně. A potom o pár měsíců později, 3.3. v březnu, jsem začal natáčet na YouTube, protože tou dobou už byl covid i v Česku. Nejdřív jsem pod tátovo účtem měl takový jiný účet YouTubeovej se stejným jménem, kam jsem vydal pár předpřipravených videí, protože jsem ještě tou dobou vlastně ty 3 nebo 4 měsíce mezi listopadem a tím 3.3. tak jsem natáčel vlastně a editoval si ze srandy, aby mi rodiče dovolili ten YouTube. Takže jsem tam vydal jako ty 3 videa a potom tátu napadlo, že bych mohl mít vlastní Google účet, na který mám ten YouTube, který vlastně mám doteď. Takže tenhle kanál ještě někde na YouTube jako jde najít, ale ty videa jsem potom vydal ještě na můj kanál. Ze začátku Luigi Pizzeria 2 vlastně byl YouTube kanál, který natáčel Minecraft i Roblox a nedělal jsem jako vůbec žádný střihy, skoro vůbec jsem to nestříhal, jenom třeba po tichý části, ani tak moc ne, spíš takový ty nudný, nebo když se mi něco načítalo. Moc mi to jako nevycházelo. Potom vlastně po nějakým asi 2 letech se na YouTube objevily shorty a můj kamarád vlastně objevil shorty úplně omylem, tím, že měl vlastně v shorts formátu video na YouTube už předtím a našel shorty a já jsem to viděl a zkusil jsem to taky a z toho jsem vlastně začal dostávat hodně popularitu. Nebo popularitu v uvozovkách, jakože jsem dostával hodně zhlédnutí a hodně odběratelů. Shorty rozhodně jako jsem nedělal k tématu Minecraftu, tou dobou už jsem vlastně Roblox mě omrzel, takže jsem dělal hlavně Minecraft. Vlastně shorty jsem dělal jako různě, cokoliv mě napadlo, třeba jsem zrovna to bylo v době, kdy byly ty letní prázdniny, takže jsem natáčel úplně náhodné blbosti, třeba jak pálím krabici od pici a to dostávalo hodně zhlédnutí. Takže vlastně tak, no a dostal jsem z toho vlastně 100 odběrů z těch 80, kde jsem začal ty shorty. A postupně jsem vlastně rostl až do nějakého momentu, kde jsem teď, kde vlastně jsem začal dostávat zhlédnutí na videích. Když se vrátíme do minulého roku, tak jak jsem vlastně dělal ty shorty, tak jsem do toho dělal i videa, takže jsem to editoval na mobilu, protože jsem neměl moc času na ten počítač, takže na počítači jsem jenom natáčel, potom jsem to posílal na mobil. A můj kanál tak nějak odumřel, protože ty shorty vlastně vybudovaly těch tolik lidí z těch reálných věcí, z těch jakože venkovních. A na Minecraft jsem to jako moc nenatáčel ty shorty, takže jsem vlastně dělal shorty s tím, že by to úplně zabilo kanál, měl jsem na videu průměrně tak 30 zhlédnutí a dělal jsem shorty třeba v nejlepší momenty z toho videa nebo první minutu toho videa. S tím, že jsem vlastně na konci toho shortu propagoval to video. A potom vlastně se mi nějak povedlo po tom roce oživit ten můj kanál.
s tím, že vlastně už nedělám shorty, už jsem docela proti nim a když už chci nějaký udělat, tak jakože na téma Minecraft. A poslední dobou jsem jako dělal víc ty dlouhý videa a docela se mi začalo dařit, takže jsem dostal těch 500 odběratelů a udělal jsem ten speciál a dostal jsem z toho taky nějakých 17 asi. Takže už shorty jako nedělám. Jinak na YouTube jsem v době, co tohle natáčíme, asi 6 dní zpátky dosáhl 4. výročí 3.3.2025, takže už jsem oficiálně na YouTube 4 roky a mám 517 odběrů a to bude asi tak všechno na mojí historii. Centrum Starého Města je vymezeno náměstím Svornosti s radnicí ze 16. století, která je támhle. A s Mariánským morovým sloupem, který je zase támhle, z roku 1716. Několik budov na náměstí má cenné štuky a malované dekorace. Čtvercový půdorys náměstí, rozložení domů po jeho stranách a vyústění ulic odpovídají v zásadě stavu z doby středověkého založení města. Průčelí a interiéry domů nesou ale již stopy staletého vývoje. Tak, teď jsme tady na zámku Český Krumlov, jak můžete vidět. A jelikož už jsme tady samozřejmě s kamerou byli několikrát, tak vám to jenom tak jako stručnou historii, hlavně teda pro tebe. A hrad Český Krumlov, který je přestavěn na zámek, se nachází ve stejnojmenném městě v Jihočeském kraji. Nachází se na skalnatém ostrohu nad levým břehem Vltavy. Zámecký areál je od roku 1989 chráněn jako národní kulturní památka a v roce 1992 byl spolu s historickým centrem města zapsán na seznam světového dědictví UNESCO. Zámek je ve vlastnictví státu a jeho správu zajišťuje Národní památkový ústav. A jenom tak jako pro stát, jako kdybyste neměli co dělat tady se zámkem, tak já ho jako klidně od vás odkoupím, nemám s tím problém. Takže jelikož je zahrada zavřená, protože je březen, tak jsme chtěli teda jít k otáčivému hledišti, ale skončili jsme tady u jízdárny. Takže vám teď jako řeknu ty informace a pak někdy třeba možná se vrátíme a natočíme to, ale to se ještě neví, každopádně teď vám to prostě přečtu. Otáčivé hlediště v Českém Krumlově je originálně řešené hlediště přírodního plenérového divadla, jedno z několika známých otáčivých hledišť, umístěné v zahradě Českokrumlovského zámku. Jeho historie sahá až do roku 1958, kdy jej prosadil v Čechách naturalizovaný scénograf lotyšského původu Johan Brems, který žil od roku 1907 do roku 1995. Společně s tehdejším režisérem Jihočeského divadla Otou Hasem. Provozovatelem otáčivého hlediště je od jeho vzniku Jihočeské divadlo. Je to nejnavštěvovanější české divadlo pod širým nebem, jelikož jsou dvě, a to jedno je tady taky v jižních Čechách a to je Týn nad Vltavou, ale to je mnohem menší. No a já jako vždy doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a napište i nějaký komentář. Třeba s kým byste chtěli další díl tyhle série. A zároveň, jestli máte někdo kontakt na nějakého většího youtubera, tak určitě napište. Můžeme se domluvit a bude další díl téhle série. No a ještě vám teda řeknu, proč nebyl Luigi vidět ve videu. No je to proto, že není odhalen, takže jsem to samozřejmě respektoval. Nechci mu dělat nějaký problémy. No, ale to už je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Ještě jednou říkám. No a uvidíme se zase příště. Čau!